Pri prasknutí realitní bubliny v Japonsku v roce 1991 klesly ceny nemovitostí někde i o 80%. Byla to největší bublina všech aktiv v posledních 35 letech a její dopady cítí Japonci dodnes. Japonská populace je kvůli tomu ve volném pádu, protože ročně umírá dvakrát více lidí, než se rodí. V 80. letech bylo Japonsko asijským tigrem, něco jako Čína dnes. Dynamicky rostoucí zemí, teď ale již 30 let stagnuje. Japonsko je dnes ale první vyspělá země světa, kterou válcuje obrovský státní dluh ve výši 260% HDP a má nakročeno k bankrotu. Kdo ale tehdy v Japonsku investoval do zlata, má dnes pětinásobek. Poučení z krizového vývoje v Japonsku máme, jen se ženeme za podobnými výsledky. Kdo nezná historii, je odsouzen si ji znova zopakovat a znovu prožít, říká klasik. V dnešním videu uvidíte mnoho informací, které nápadně připomínají naši situaci tady ve střední Evropě. Jsem Stanožák a ve svých videích se snažím lidem pomoci pochopit pravdu o našem dluhovém finančním systému a ekonomice. Profesionálně se věnuji již 13. rokem obchodu s drahými kovy. Koho by zajímalo, jak se zajistit v dnešní nejisté inflační době, může se podívat na krátký, ale úderný webinář experta na drahé kovy v linku pod videem. Vraťme se k realitní bublině v Japonsku a tomu, jak pomohla dostat se Japonsku do šlamastiky, v které se teď po 30 letech nachází. Začalo to jako vždy dobrými úmysly politiků a centrálních bankéřů. V letech 1985 až 89 udržovala Bank of Japan, japonská centrální banka, příliš nízké úrokové sazby, aby zabránila růstu kurzu jenu, což by zdražovalo japonský vývoz do zahraničí. Cílem bylo stimulovat domácí výdaje a kompenzovat tak obávanou ztrátu exportu, na kterém byl postaven japonský hospodářský zázrak. Klíčová diskontní sazba klesla na 2,5%. Snadné úvěry podnítily explozi podnikových investic do nového vybavení a továren, bytové a kancelářské výstavby. Následoval závratný koloběh výdajů a spekulací, stavební boom nafoukl hodnotu nemovitostí a ty nafoukly akciový trh, protože většina velkých společností v Japonsku vlastnila obrovské pozemky. A prudce rostoucí akciový trh pomohl společnostem získat kapitál z bank na udržení investičních výdajů. V letech 1985 až 1990 vzrostla hodnotu pozemků pro bydlení ve velkých městech o 167%. Akciový trh se během dvou let před svým vrcholem zdvojnásobil. Hospodářský růst na konci 80. let dosahoval v průměru téměř 5% ročně. Stejně jako u všech spekulativních boomů a mání, všichni považovali úspěch za přirozený a nikdo si nedokázal představit, že boom někdy skončí. To, co jej nakonec utnulo, bylo opožděné poznání Bank of Japan, že rozjetá ekonomika může plodit vyšší inflaci. Koncem roku 1989 začal Yasushi Mieno, nový šéf centrální banky, prudce zvyšovat úrokové sazby. Bez snadných úvěrů se spekulativní stroj zastavil. Ceny pozemků, akciový trh a podnikové investice začaly klesat. Ekonomika dramaticky zpomalila. Co se týče spekulací s akciemi, ty se v tom období boomu taky rozmohly. Mnoho nejznámějších japonských společností ukládalo obrovské částky na speciální účty zvané Eigio Tokin u makléřských domů. Jednalo se o prostředky, které bylo možné volně investovat na prudce rostoucím akciovém trhu. Po následném krachu Nikkei indexu na tokijské burze za 3 roky klesl o 60% a další 30 let se index Nikkei 225 nedokázal přehoupnout přes 30 000 bodů a je prakticky ve ztrátě. Pokud započítáme míru inflace, je totálně prodělečný. Přestože Japonsko zabírá pouze 4% rozlohy celých USA, japonské přibližně stejné velké jako stát Kalifornie, hodnota japonského trhu s nemovitostmi byla tehdy 4x vyšší než celého trhu v USA.
Japonsko se proslavilo bizarním příběhem Nui Onuove, zdánlivě skromné majitelky restaurace v Osace, která doslova věštila ze skleněné koule a o radu, kam investovat, k ní chodili kapitáni japonského průmyslu. Onuova padělala vkladové certifikáty a přesvědčila Industrial Bank of Japan a její pobočky, aby jí půjčili až 240 milionů jenů, což je 2,2 miliardy dolarů. Výsledkem bylo, že se Onuova stala největším hráčem na tokijské burze, v té době největší na světě podle tržní kapitalizace. Údajně za jediný den nakoupila akcie v hodnotě až 120 miliard jenů, 1,1 miliardy dolarů, a vlastnila miliony akcií prestižních společností, jako jsou Fuji Heavy Industries a Toshiba. A stala se největším akcionárem samotné Industrial Bank of Japan. Když ekonomická bublina splaskla a akciový trh se propadl, byla Onuova nucena si půjčit více peněz, aby pokryla své stávající ztráty. Poté, co si vybrala další falešné vkladové certifikáty, byl její podvod odhalen. Během 5 let před rokem 1991 si Onuova půjčila 2,8 biliona jenů, což je 26 miliard amerických dolarů. Jednalo se největší případ investičního podvodu v japonské historii. Když se vrátíme k nemovitostem, neexistuje špatná třída aktiv, jen čas, kdy do nich nastupovat a kdy z nich vystoupit. Hodnota pozemku v Japonsku byla i po 15 letech od krachu méně než poloviční než v roce 1991. Mezi největší oběti japonské realitní bubliny patřili majitelé domů a bytu. V 6 největších japonských městech klesly ceny bytů od roku 1991 za dalších 14 let o 64%. Podle většiny odhadů utrpěli miliony kupců domů značné ztráty při největším nákupu svého života. Jejich zkušenosti obsahují mnohá varování. Jedný z nich je vyhýbat se pokušením, které se objeví na rozpálených realitních trzích, zejména využívání rizikových nebo exotických půjček, aby si člověk půjčil nad své možnosti. Dalším doporučením je vyhnout se nemovitostem, které by bylo obtížné prodat, až se trh ochladí. Ekonomové říkají, že japonská zkušenost především učí, že je třeba být skeptický k základnímu mýtu, který stojí za všemi bublinami a mániami v aktivech, že ceny budou růst navždy. Stejně jako jejich dnešní protějšky po celém světě, i u nás se příliš mnoho kupců domů a bytů nadměrně zadlužilo a koupilo si nemovitost, která stále více, než si mohli reálně dovolit, protože předpokládali, že hodnoty budou jen růst. Když ceny klesly, mnoho kupujících v Japonsku bylo finančně postiženo nebo dokonce zničeno. Největším poučením z Japonska je neupadnout do stejného stavu popírání, jaký existoval zde, řekl Yukio Noguchi, profesor financí na univerzitě Waseda v Tokiu, který je předním odborníkem na japonskou realitní a akciovou bublinu. Během bubliny lidé nevěří, že ceny klesnou a popírají realitu, řekl. To se v minulosti mnohokrát ukázalo jako chybné. Ale v lidské povaze je něco, co způsobuje, že se nedokážeme poučit z historie a snadno zapomínáme. Od roku 1991 se Japonsko 11 let potácelo v recesi. Kupující na vrcholu realitního boomu říkali, že nemají jinou možnost, než koupit teď, než ceny ještě více vzrostou. Bylo to déjà vu, řekl profesor Noguchi, když viděl realitní bublinu v USA těsně před hypoteční krizí v roce 2007. Lidé spěchali s nákupem, a to za mimořádné ceny. Stejnou psychologii spěchu jsem viděl v Japonsku v 80. letech. Klasická definice bubliny, dodal, je, že lidé nakupují na základě falešných očekávání ohledně budoucích cen a nakupují s nadějí, že budoucnu ze ziskem prodají. Ekonomové a odborníci na nemovitosti vidí další paralely. V 80. letech minulého století se díky očekávání rostoucích cen nemovitostí mnoho japonských kupců domů bez obav zadlužilo. A činilo tak pomocí exotických hypoték, které vyžadovaly málo peněz předem a které slibovaly nízké měsíční splátky.
alespoň na krátkou dobu. Podobný model pak lidi využívali ve Spojených státech nebo v Austrálii, kde těmto metodám patří i hypotéky pouze s platbou úroku, které kupujícím domů a bytů umožňovali po několik let nesplácet žádnou jistinu. Japonsko mělo své vlastní verze těchto úvěrů, včetně takzvaného třígeneračního úvěru, hypotéky na 90 nebo na, dokonce na 100 let, která umožňovala kupujícím rozložit splátky na celý svůj život i svých dětí a svých vnuků. Když však ceny nemovitostí v Japonsku klesly, majitelé domů se ocitli v situaci, kdy měli úvěry mnohem vyšší, než byla prodejní hodnota jejich nemovitostí. Mnozí z nich se dostali do osobního bankrotu, zejména ti, kteří nedokázali navýšit zajištění požadované bankou, nebo přišli o práci, nebo jim byla snížena mzda, protože klesající ceny nemovitostí přispěly k širší recesi japonského hospodářství. Podle japonského nejvyššího soudu, který tyto údaje sleduje, v letech 1994 až 2003 počet osobních bankrotů se zvýšil šestinásobně na rekordních 242 357 případů. Mnozí se hluboce zadlužili, aby si koupili malé nebo nekvalitně postavené domy a byty, které byly vzdálené až 2 hodiny cesty od jejich kanceláří. Nyní poté, co se díky letům klesajících cen pozemků stalo Tokio opět dostupnějším, si málo kdo kupuje domy na vzdálených předměstích. To vedlo k dalšímu silnému poklesu hodnoty nemovitostí v těchto odlehlých oblastech, takže mnoho lidí má domy, jejichž hodnota je nižší než zůstatek jejich hypoték z doby před více než 10 lety. Kolaps bubliny připravil mnoho lidí o svobodu volby, kde můžou bydlet. Někteří ekonomové říkají, že lidé, kteří uvízli v domech na vzdálených předměstích, za něž hrubě přeplatili a které nelze prodat, jsou pravděpodobně miliony. Pan Nakajima říká, že jemu samotnému sotva chybělo, aby tam uvízl. V roce 1991 si prohlížel byt o rozloze 100 metrů čtverečních za přibližně 600 tisíc amerických dolarů, asi 2 hodiny cesty od Tokia. Řekl, že ho zastavila jeho žena, ať neblázní. Po velkém poklesu cen o 6 let později utratil stejnou částku za koupí prostornějšího domu ve čtvrti v centru města. Možná by moje žena měla být ekonomkou, řekl. Japonsko už 3 desetiletí stagnuje a hledá cestu z pasti. Důsledky realitního krachu cítí hlavně japonské rodiny. Vysoké životní náklady, omezený prostor a nedostatočná podpora péče o děti ve městech v Japonsku stěžují výchovu dětí. A proto si děti pořizuje stále méně párů. Podle průzkumu finanční instituce Jefferies bylo v Japonsku v roce 2022 zařazeno mezi nejdražší místa světa, kde lze vychovávat dítě. Přitom ekonomika země od počátku 90. 20. století stagnuje, což znamená frustrující nízké mzdy a malou vzestupní mobilitu. Podle údajů Ministerstva zdravotnictví, práce a sociálních věcí z roce 2021 klesl průměrný reálný roční příjem domácnosti z 6,59 milionů jenů, což je 5600 dolarů v roce 95, na 5,64 milionů jenů, což je 43 300 dolarů v roce 2020. Jak se po prasknutí realitní bubliny japonské centrální bance nepodařilo nastartovat růst, začala nakupovat akcie a dluhopisy prostřednictvím kvantitativního uvolňování, což je jen obyčejné tištění peněz. Situaci, kdy polovinu akcí na tokijské burze dnes vlastní stát, se říká socialismus. O státní dluhopisy nejzadluženějšího státu na světě není taky zájem. Ty kupuje sám japonský stát, čili stát dluží sám sobě a zároveň garantuje její likviditu, což je absurdní, protože nakonec to splatí japonský občané. Japonsko se ocitlo ve slepé ulice. Je tady ponaučení pro nás tady v Evropě a v USA, že tahle cesta vede do ekonomického pekla. A jak to může dopadnout? U dluhu ve výši 260% HDP se úrokové náklady při 0,5% úroku rovnají jen 1,3% HDP, což je drtivá zátěž, která zvyšuje již tak obrovské schodky a zvyšuje celkový dluh, a tedy úrokové náklady do budoucna. Nedej bože vyšší úroky v jednotkách procent, jak máme my teďka v Evropě nebo v USA.
to by Japonsko nestíhalo vydělávat na splácení úroku z dluhu. Bank of Japan si uvědomili, že prudce rostoucí úrokové výdaje znamenají státní bankrot a proto se bude snažit tento trend zastavit a zvrátit tím, že bude nakupovat ještě více vládního dluhu za stále větší množství nově vytvořených jenů. Ostatní světové centrální banky však budou uvolňovat měnovou politiku mnohem pomaleji, protože mají nižší dluhy oproti Japonsku, takže rozdíl mezi výnosy japonských dluhopisů a výnosy například v USA a Německu se budou stále zvětšovat. A hodnota japonského jenu bude padat, bude se propadat. A zbytek světa, který si uvědomuje inflační důsledky, se začne zbavovat jenu a směnný kurz měny začne padat volným pádem. Klesající japonská měna zvýší náklady na dovoz zboží, což zvyšuje inflaci, která dále bude oslabovat jen, co bude vytvářet tlak na růst úrokových sazeb, což přivede Japonsko do dluhové spirály smrti a nasměruje Japonsko ke státnímu bankrotu. Tehdy prohrají všichni, co věřili vládě a systému, spořitelé držící jejich měnu ve všech podobách, penzijních spořeních, účtech v bankách, dluhopisech a tak dál. Zatímco ti, kdo rozpoznali tenhle podvod a proměnili hotovost a státní dluhopisy na reálná aktiva, jako například zlato, jsou ochráněni. Je to známý příběh, odehrál se již mnohokrát v posledních 100 letech. Tentokrát se však odehrává v jedné z nejvyspělejších zemí světa. Jen pro upřesnění, zlato v roce 1991 stálo $371, za unci, což bylo tehdy 54 000 jenů. Kdyby si tehdy japonští investoři nakoupili místo akcií a spekulativní nemovitosti zlato, dnes by neměli takové bolení hlavy. K dnešku cena zlata stoupla téměř pětinásobně v japonském jenu na 271 000 jenů, což je 400% zhodnocení, což není špatné, že jo? Bez nervů a častokrát zničené existence mnohých Japonců, kteří dnes kvůli vysněné nemovitosti nebo spekulaci nárůst ceny se zadlužili na dlouhé desítky let. Proto je investování do zlata v Japonsku a v dalších asijských zemích tak populární. Asijci pokládají zlato ne za investici, ale za opravdové peníze, držitele hodnoty a pojistku při kolapsu systému. Připomínám, že se taky můžete podívat na video experta na drahé kovy o tom, jak udržet hodnotu svých peněz ve zlatě a stříbře dlouhodobě. Stačí kliknout na link tady nebo pod videem. Koho tohto video zaujalo, budu vděčný za to, když mu dáte like a za svůj komentář. Přihlaste se k odběru videí na mém kanálu, aby vám žádné video neušlo. Mějte se fajn, jaro se už blíží.